tady menší problém. Outboard Mercury 4,5 a netočí se řízení. Jde to lehce, promazané je, ale nevím, něco zaseknutého, nějaká pojistka. Všechno vypadá volně, vůbec nemůžu přijít na to, kde. Vyndal jsem tohleto, co potřísem, ale nic se nezměnilo. Nevím. Nevím si s tím rady. Takhle jsem to koupil. A startuje to všechno, točí se, ale prostě řízení se netočí. Se nelze otáčet. Kdyby někdo věděl, prosím, dejte mi radu.